Někteří moji kamarádi jedou na západ Ukrajiny na dovolenou. Kyjev je zase krásné, moderní, živoucí město. I toto napsala reportérka Markéta Kutilová na Facebook a spustila lavinu na dezinformační scéně. Proč post nakonec smazala a jaké nové příběhy zachytila na Ukrajině? Odpoví přímo Markéta Kutilová, která je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Ta přesná citace zní, západ Ukrajiny i hlavní město fungují normálně, čím víc na východ pojedete, tím budete více v nebezpečí. Proč myslíte, že tenhle popis reality, tak jak jste to dala na Facebook, vzbudil jako takové vášně? Tak mě samotnou to překvapilo, nečekala jsem to, mrzí mě to. Na druhou stranu si myslím, že je tady v naší společnosti část lidí, nemalá asi, která má pocit, že jim média lžou, že jim média něco tají, že jim politici něco tají, že jim možná zbytek společnosti něco tají, že se, že prostě realita je jiná, než ji předkládají politici nebo média. A asi měli pocit, že to, co já jsem napsala, je najednou odraz té reality, která je jim utajena. Mm-hmm. Přitom mě to přišla vlastně jako úplně banální věc, protože si myslím, že nikdo netají skutečnost, že až po ten východ Ukrajiny ta země funguje relativně normálně. Ale je tady část lidí, kteří to vlastně zneužili a začali na příkladu tohoto ukazovat, že zbytku společnosti je něco tajeno. A že já jsem to najednou jakoby odhalila, to, co bylo tajeno. Přitom to pravda není. Mm-hmm. Tohle, co je mezi námi, tak to je vlastně to, co už není normálně k vidění na vašem Facebooku. To je vlastně ten, nevím, jestli smazaný, ale prostě v tuhle chvíli už neviditelný status. Vy jste dnes někdy, tuším, ve 3 nebo ve 2 hodiny odpoledne publikovala takové vyjádření svoje, ze kterého také budeme citovat. Zajímal by mě, jako s jakou motivací jste vlastně ten status z Kyjeva, nebo vlastně z té cesty jako do Kyjeva Ukrajinou, publikovala? Jako proč jste ho napsala? Důvod byl ten, že se na mě obraceli někteří mý čeští přátelé, kteří usoudili, že bude dobrý nápad se vydat letos na Ukrajinu na dovolenou, samozřejmě jenom do té, na západní Ukrajinu, a ptali se mě, jaká je tam situace, co o tom soudím, jestli si myslím, že je to dobrý nápad, a jelikož vím, že na Ukrajinu jezdí spousta lidí, Čechů i Ukrajinců, a já jsem měla ty nové poznatky a sama jsem byla překvapená vlastně situací v Kyjevě, byla jsem sama překvapená tím rozdílem oproti cestám, které jsem absolvovala dřív, tak jsem si myslela, že by ty moje poznatky a informace vlastně mohly třeba některým lidem pomoci, aby se mohli lépe naplánovat svoji cestu. Mm-hmm. A zároveň jsem chtěla pochválit Ukrajince, že i přesto, že ta země ve válce, tak dokázali obnovit infrastrukturu, dokázali obnovit obchody, kavárny, restaurace, a že i přesto, že se tam může kdykoliv cokoliv stát, tak ti lidé se snaží žít svoje normální životy, ale tak je to v každé válečné oblasti samozřejmě. Jako když se dívám vlastně na to, na ten text, který to celé způsobil, tak je jako zhruba podstatě vlastně jako čistě pozitivní, končí vlastně tou větou o Kyjevě, že tam funguje metro, Bolt, shopping centra, restaurace, mekáče, všechno. A zatím jsou vlastně dvě věty, které říkají, bohužel čím víc na východ, tím větší nebezpečí. Tento týden dopadla ruská raketa na pizzerii ve městě Kramatorsk a 13 mrtvých. Plus občas míří samozřejmě rakety na samotný Kyjev a tak dále. Mě by jenom zajímalo, jestli kdybyste to třeba psala už s tou zkušeností, kterou jste získala po tom publikování, jestli byste to napsala stejně? Nenapsala, já už jsem teďka moudřejší. To, co jsem napsala, není lež. Já se zatím stojím, že to je pravda. Ale kdybych tušila, co ten příspěvek vyvolá a jak bude zneužit, tak bych ho asi nepublikovala, protože nakonec způsobil vlastně víc škody než užitku. Mm-hmm. Vy jste, pro mě to bylo poměrně překvapující, protože jsem v jednu chvíli hledal váš účet, abych se podíval vlastně, co bylo napsáno, a zjistil jsem, že vás vůbec na Facebooku nemůžu najít. Mm. Proč jste si vlastně deaktivovala na nějaký čas celý účet facebookový? Pod tím příspěvkem se strhla obrovská vlna hejtu vůči Ukrajincům. Lidé se tam začali nadávat mezi sebou. Na můj Facebook přišlo velké množství i našich
cigánských spoluobčanů, kteří mají nyní problém s Ukrajinci, jak víme. Mm-hmm. A já jsem vlastně nechtěla, aby na mém Facebooku bylo tolik nenávisti. Spousta lidí začalo nadávat mě. Začali mě obvinovat ze lží, začali mi vyhrožovat. A já jsem vlastně, přiznám se, že jsem to nějak neustála. A že nejsem za poslední rok úplně psychicky jako v pohodě. Tak jsem se rozhodla, že bude lepší to uzavřít, ale tím se vlastně jsem spustila ještě vlastně horší reakci, protože někdo mezi tím udělal print screeny toho postu a začaly se šířit print screeny s tím, že můj Facebook je cenzurován, že mě někdo k tomu donutil, že mě to někdo zakázal, což je nesmysl. V tom dnešním vašem vyjádření na Facebooku, tam je vlastně poměrně bizarně vypadající věta, kdy vy tam píšete, prohlašuji tedy, že jsem facebookový profil zavřela sama, nikdo mě k tomu nedonutil, ani nenabádal, ani Česká televize, ani nikdo jiný. To jako vypadá, jak kdybyste byla vlastně jako pod jako extrémním jako tlakem. Jako, vlastně bych to potřeboval vysvětlit, jako proč jste jako měla zapotřebí takhle jako explicitně jako se distancovat od toho, že by na vás někdo tlačil. Protože někteří politici a jiné známé osobnosti, kteří vlastně zneužili nebo nějak využili ten můj post, tak začali prohlašovat, že jsem k tomu byla donucena a že to zmizelo, je důkaz a že pak se začaly objevovat informace, že mě k tomu třeba donutila Česká televize nebo nějací jiní lidé a nikdo se mě nezeptal z těch lidí, kteří to začali tvrdit jako svoji pravdu a začali říkat, podívejte, Markétu Kutilovou někdo donutil to smazat a někdo jí zavřel facebookový účet a je to důkaz toho, že v této zemi je cenzura, že v této zemi se lže. A já jsem měla potřebu tímto prohlášením vlastně říct. Bylo to moje rozhodnutí a nikdo mě prostě k tomu nepřiměl, ani nedonutil, ale já jsem se tak rozhodla na základě právě všech těch hejtů a výhrůžek. A tohle je ještě jedna citace z vašeho dnešního vyjádření. Píšete, vlně hejtů a urážek čelím od doby, kdy jsem v roce 2015 začala dokumentovat válku v Sýrii, migraci do Evropy, válku v Libii či válku o Náhorní Karabach. Už jsem zažila mnoho výhružek, přání uříznutí hlavy, svoje auto jsem našla pomalované lidskými exkrementy s propíchnutou pneumatikou a tak dále. Pro mě je zajímavé to, že nic z toho, co tady popisujete od roku 2015, vlastně vás nepřimělo k takovéhle reakci jako ten status z Ukrajiny. To je pravda. Je to poprvé, co jsem přistoupila k takovému opatření a je to daný opravdu tím, že se necítím poslední rok jako úplně silná. Je to dáno mojí jako osobní situací, protože za rok jsem se prošla fakt těžkýma věcma. Přišla jsem o 4 milovaný lidi, přišli jsme o děti v rodině a já vlastně teďka nemám sílu a energii na to, abych se neustále obhajovala, abych někomu něco vysvětlovala, protože já jsem opravdu nelhala, ale já nepotřebuju to nikomu dokazovat a obhajovat se před lidmi, kteří mi vlastně za to nestojí a kteří to jenom zneužili.